čas ztišení, rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na pondělí po třetí neděli velikonoční. Evangelium podle Jana, 6. kapitola, 22. až 29. verš. Zástup zůstal na protějším břehu moře. Druhého dne si uvědomili, že tam byl jen jeden člun a že Ježíš na něj nevstoupil společně se svými učedníky, ale že učedníci odjeli sami. Jiné čluny z Tiberiady však přistály nedaleko místa, kde jedli chléb, nad nímž Pán vzdal díky. Když tedy zástup shledal, že Ježíš ani jeho učedníci tam nejsou, vstoupili na ty čluny a jeli ho do Kafarnaum hledat. Když jej na druhém břehu moře nalezli, řekli mu: Mistře, kdy ses sem dostal? Ježíš jim odpověděl: Amen, amen, pravím vám. Hledáte mě ne proto, že jste viděli znamení, ale protože jste jedli chléb a nasytili jste se. Neusilujte o pomíjející pokrm, ale o pokrm zůstávající pro život věčný. Ten vám dá Syn člověka, jemuž jeho Otec, Bůh, vtiskl svou pečeť. Řekli mu: Jak máme jednat, abychom konali skutky Boží? Ježíš jim odpověděl: Toto je skutek, který žádá Bůh, abyste věřili v toho, koho On poslal. Pán Ježíš zná lidi a ví, po čem touží. Ví, že v mnohých z nás je touha po bezstarostném životě. Chceme se mít dobře, aby nás nikdo ničím nezatěžoval. Přesně toto vyčítá a upozorňuje na to ty, kteří jdou za ním a hledají ho. Pro Ježíše neměla význam popularita anebo sláva. Měl možnosti a schopnosti, aby je dosáhl. Měl a má však jen jeden cíl – otevřít pro nás cestu k Otci. Chce, abychom nešli k Bohu jen pro výhody. Chce, abychom vše dělali pro Boží království. To je cílem našeho života. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Karel Falář, farnost Volary. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.